Yeah. Sorry, Gadi. Šiboj Wanda. Jo. Čas beží pomaly jak bolt na heráku. Zvetrané pivo vajkle bez tabáku. Obkúsané nechty a v žalúdku vákum. Kde je ten koko čašník, snad si honí páku. No. Sorry, madam. Oh shit, vy jste pán. Schovávám se v kuchyni jako Sadám. Když není co, tak tam krájím salám. Na prdel padám z tých jeho kecov. No radšej mlčím, nechcem ma dobec kecom. Alebo místo syru kuchárky výtok. Poprosím jedálny lístok. Krájel jsem salám, tak mám ruce ocádla jak pán. Za chvíli doskáču s jídelákem stylem kankán. Pán smrdí jak pankáč, jídelný lístok. Tváří se jak prezident a stinták beatbox. Dík host som ja, tak padají šlap. Prines mi chlas, pizzu Hawaii. Alebo niečo ľahké, čo ma nezničí. Mám slabý žalúdek, dám pivo a čevapčiči. Čevapčiči? To je chloub a pán je gurmán, spíš dementa trouba. Kdyby tak věděl, co ten kuchař soukal. Zbytek koček a psů a la polorajt. Alright, ten kuchár je klasa. Kým sa dneska najím, zmením sa na furasa. Prej náš zákazník, náš pán. Pokud je tohle náš pán, tak tady radši budu sám. Fuj ty koko, čo to tam ten buzerant dal, ty vole, fuj. Mrtvých novorodencov, ty koko, je mi zlá. Zvědav, co ten prezident mastnul, ty vole, řekne na to jídlo. Fuj, to smrdělo jak hovna. Fuj. Ten pán vypadá, jako by žral houna, přitom to jídlo je hotová bomba. Chtěl bych vidět, co si vaří doma, podle vzhledu to asi fakt budou hovna. Ja sa hrám dalej na slepého vondra, lutujem, že nejsom až taká korba. Pitak, o kúsek vačí jak bondra, musel by to priamo som na teple zožrat. Největší debil je ten, co chce fight, kvůli žrádlu, co prej nebylo nice. Ještě jeden kec vytáhnu nůž a udělám mu na ksich tu fajfku jak Nike. Ja nedám im like a nenechám tringel, skurvený pingel, má ksicht jak šmirgel, zadusím mu úsmev na lícach jak filter, penáze nikde a host ten zmizne. Platíte hotově, anebo kartou? Nemáte prachy, tak to kurva pardon, nic klid. Jsem nad věcí jak balkón, zatímco host už rudne jak tampon. Zvoní mi iPhone, meškám na stretávku, stravovať sa tu, radšej v koncentráku. Je to koncert stráču, ktorý diriguje tupec. Love si nechám a otvorím si bufet. Radši si otevři bufet, ty hňupe, okej, zavolám provozního, to teprv bude. V kľude, zavolaj a môžete sa fajčiť, kričím na nos dálky, objednávam taxi. Čau. OK, my jenom milujeme jídlo, co vypadá jak hovno. Swag. Boyband je o tom, že tam je parta kluků, který to všichni cejtějí stejně. To, že mají image, to nezajímá nikoho. Oni jedou to, že to cejtějí, oni to jedou pro lidi, oni to sice jedou jakože pro baby, ale oni to jedou hlavně pro ten pocit, protože boyband je tam prostě od slova chlapecká kapela. Je to chlapecká kapela, je to tak a já jsem hrozně šťastný, že je tady teďka i tady ten boyband, protože mi to připomíná moje mládí a to je to nejcennější, co vlastně my starší už máme. Ty kluci si ty hlasy dokážou se synchronizovat. Ta synchronizace je tam prostě nejdůležitější. Jo? Každý má svoji roli v tom boybandu. Tam není, že si každý může dělat co... Kámo, totálně. Ja som Mega. Včera jsem vyloupil banku, vlastně jsem jenom vytáhl kartu. Vytáhl jsem pistol a zařval v zemi, vlastně jsem vytáhnul mobil. Ahoj mami. Kámo, ja som sa včera brutál vystríkal. Na kundu, čo ju mala chlpatu jak ratlíka. Ja ju mu nenavlíkam, dal som je to na lítka. Potom som zatvoril tornáč, dal vodu šuflíka. Včera jsem skoro zabil týpka, ne, vlastně jsem mu jenom koupil cíga. Dal jsem mu nůž ke krku, aby zpíval, vlastně jsem mu šáhl na šulína. Tak to je bída, ja som celý den strýlal. Späty trosečkám, potom ty love mínal. Tak to hastli každý den, boja sa pandle. Jasne zbíram celý den za lavičku vajgle. Umím víc než vy a míň než já, stojí mi péro, těší mě se úžasňák. Tečou mi slzy spod paží a krev je průhledná. Lidi jako mě a Vondyho, pán Bůh má rád. Ja mám rád vás, ponúkam a svoje pravdy. No jebem na teba, tak jeb nám na IT. Všetko bude fajn, budeme si lhát. Ľudí ako mná, ideu má pán Boh rád. Dávaj.
Včera jsem se rozešel s holkou a vlastně mi řekla, že se chovám jak kokot. Vyhodil jsem tu svini z vlastního hradu. Ne, vlastně jsem si vzal hypotéku na bus. Kokot, ja som večer spravil 3 ženské. Nevím presne čo, no niečo mali veľké. Písku, cecky, možno vajca, to sa nedozvím. Sex cez net nebude až tak výborný. Včera jsem hrozně zmlátil týpka ze střední. Vlastně jsem si od něj koupil hulení. Cestou od něj jsem se vyjebal v autě. Ne, vlastně Need for Speed se mi hrálo špatně. A ja som pil jak šéf, dal som liter Bacardi. Vlastne som po 3 poldecákoch skončil na hajzli. Kurvy ma milujú, tak to má byť. Až na to, že si za ne musím placiť. Oh shit. Umím víc než vy a míň než já. Stojí mi péro, řešíme se úžasně. Tečou mi slzy spod paží a krev je průhledná. Lidi jako mě a Vondyho pán Bůh má rád. Ja mám rád vás, ponúkam vás svoje pravdy. No jebem na teba, tak jeb nám na ID. Všetko bude fajn, budeme si lhát. Ľudí ako mná ideu má pán Boh rád. Toto je ešte Boy Wonder a idea. Nový vyjebaný boyband s názvom Boyband. Nič, čo tu odznelo za 2 roky. Ma nepobavilo. Možno boli lepší tanečníci, možno svalnatejší chlapci, možno ceckatejšie baby, alebo ako to povedať. Ale Co? Nič ma nepobavilo tak veľmi ako vy dvaja. Spoločne to funguje ako fantasticky. Nemusím sa z toho vysomáriť, ale dávno som sa takto nepobavil. Dík. S nadhľadom, moderné, mladé, urbánne, dobre oblečené, drzé, má to vlastný názor, má to attitude. Co? Je to swag, pretože vyzeráte dobre. Díky, nemusím. Úplne cool. Dík. A môžem si vás pridať na priateľov na Facebooku? Ne.